Čau lidi, moje jméno je Stefa.cz a máme tady video z Google Search. Já vím, asi se budu opakovat, protože tohle to už točil v minulosti Hogy, ale mi to přišlo hodně zajímavé, tak to taky chci zkusit, protože přece jenom Hogy to točil před x měsíci, možná roky, a chci vědět, co se za tu dobu tam změnilo a co lidi nejčastěji vyhledávají na Google. Já vím, možná to už to nebude originální, jako to je od Hogyho, ale pokusím se to udělat zajímavé. Tak jdeme na to. Takže zkusíme v základě otázku proč. Takže, ne. Proč? Proč nevidíme ve viditelném světle centrum galaxie? Proč nebe modré? Tak to nevím. Proč bychom se netopili? Ty vole, co to je? Zkusíme. Proč je? Proč je nebe modré, proč je obloha modrá, proč je důležitá vláknina, proč je přestupný rok. To se zeptej toho, který vymýšlel kalendář. Tam by mohla být ta odpověď. Dáme si další otázku, nebo další slovní spojení třeba. Čím? Čím krmit ježka? Čím potřít perníčky? Čím nahradit maso? Čím krmit kotě? No, tak čím krmit ježka? Já myslím, že ježek je jabka. A hodně takového toho ovoce. Ale mě teda hodně zajímá, proč to teda tolik lidí jako vyhledává, to jako nechápu. Takže, čím je škodlivý zubní plak? Že by ti táhlo z držky? Proč je tvořen humus? No, je to v zájmu nás všech tady. Proč je čmelák užitečný? Tak to neví ani Einstein. Tak, další, co si můžeme dát, zkusíme to udělat takové hodně zaměřené ke studiu a ke škole, takže napíšeme jako základ. Škola? Počkej. Škola je věčná, ne. Jinak, co bych mohl ještě napsat? O škole, ne třeba. Učení na nočník, co to je? Učení mučení. Učení je mučení, učení není mučení. Tak tady není nic moc zajímavého. Tak já nevím, co by ještě mohl dát, takže třeba maturita. Nic. Tak to nevím, proč tady hodně lidí nevyhledává, myslím, že to je asi hodně důležité. Pokud dáte nebo nedáte maturitu. Tak co bych dal třeba? Třeba učit se. Učit se. No to říkal. Že byl Lenin? Asi jo. Učit se angličky. Učit se žít s dětmi. Učit se rusky. No dobrý. Tak zkusíme třeba český jazyk. Český jazyk. Ne, to je blbost. Třeba. Tak já nevím, abych asi přešel k jiným slovním spojením. Tak třeba nesnáším, když. Co když? Nesnáším loučení. Nesnáším Vánoce? Nesnáším když Hitler, to bylo už taky v tom dílu, co točil Hogy. To se asi moc nezmiňu, ale nesnáším Vánoce. Asi kvůli úklidu, že? Já si myslím, že jo. Dále, třeba když jsem já sloužil, když nemali bobr spát, když jsem, to bylo asi spíš nějaké si, to jsou spíš nějaké si koledy, básničky, něco takového. Třeba je normální, tak to tam bude, je normální hnědý výtok, zvyšáte pota v těhotenství, je normální mít milence, já myslím, že jo, jakože takové soužití dvou lidí, samozřejmě odlišného pohlaví, je myslím celá v pořádku, nevím jak vy ostatní, ale podle mě je to úplně v pořádku. Teď zkusím něco třeba. Co jsme komu udělali? Co na oběd? Co na večeři? Dále. Co je to hardware? Já ty si sranu, že to ještě hodně lidí neví, co je hardware a co je software. Asi jo. Co je po smrti? Posmrtný život? Co je to svek?
To vlastně nevím ani já. Prosím, asi mě říkat, co? No, to je jedno. Takže třeba, co je to? Co je to Ebola? Co je to Ebola? Ježišmarja. Co mi sport dal a vzal? Úvaha. To je asi nějaká slohovka. Co mi udělalo radost? Co ti udělalo radost? To nevím. Co mi je? Tak to nevím. Co mi dáš? Co mi dáš? Text. To bude asi zase nějaká asi písnička, něco takového asi. Tak, co znamená dalšího? Je nenormální. Nenormální. Nic. Co je nemorálné? Je nemorálna pohoda? Hele, synku, nepovím ti. Já už nevím. No, tak můžeme zkusit ještě něco, ať to video je takové další, za to, že dlouho nic nebylo. Dáme třeba sport. A potom jo, to jsem vyhledával já zrovna. Můžeme odstranit. Ne. Sportka? Ne. Žádná sportka nebude. To je tak výborné, co já si tady dávám. Mňam. Co můžeme zkusit dál třeba? Něco s hrama. Hry. PowerPointu. Na to jsem se hodně ptal. Laguje? Mi League of Legends? Laguje Minecraft! Laguje mi Minecraft. Laguje mi FIFA 14, a teda z vás nemám žádný problém. No teda jako, mimo natáčení samozřejmě. Tak proč vám to laguje všechno? Tak asi máte slabý PC? Chtěl by to asi koupit novou grafickou kartu nebo ji vyměnit. Nebo si prostě jednoduše jenom otevřít ten... No to na to radši nebudu říkat. Prostě si to povysela v tom počítači. Tečka. Asi tak. To znamená třeba... Když... Mám... Tekutou révu? Když máme není doma, cože? A to je nějaký remix, ale... A to je nějaká výzva... Cože? Když mám náladu pod psa a můj pes dělá hopsa? To bude taky nějaká písnička, co? Aha, Patrasová, tak nic. Já nevím, co bych ještě zkusil. Třeba, mám hlad. Vhk. Vratci? Vratci králové? Mám hlad v Pardubicích, hlad, ale nemůžu jíst. To máš těžký, synku. Nebo děvče. A teď zkusíme třeba vyhledat... sebe. Ne, Stefa.cz. Jo! Můj Facebook to aspoň vyhledalo. Když už nic. Dobře já. Co by třeba ještě zkusil? Teď zkusíme něco ještě, já nevím. Co bych mohl zkusit, já si dám chvíličku na rozmyšlenou. Ale... Sakra, co bych mohl dát ještě? Tak já nevím, já tady nechci to moc tady protahovat, ale chci ještě něco myslet rychle. Já nevím co. Já bych třeba zkusil ještě u těch her třeba. Seká či Ostrava. Ne. Seká se mi počítač, internet, YouTube, seká se mi mobil. Asi je nějaký špatný, třeba ten můj. Samsung. Seká se mi třeba. Nebo já nevím, bych třeba kde? Kde jsme? Kde mám můj, kde rostou houby? Já myslím, že v únoru asi nerostou houby. Tady teda u nás určitě v černé. Kde je herb? Kde je Ebola? Kde je Albert? Jak se někdo může zeptat, kde je Albert? Jo? Jako, to se může třeba zeptat svojí mámy? Nebo svého táty? Já nevím, proč se tady lidi ptají na internetu na takové věci. Třeba nevím. Třeba F? Odstaň. Říkáme znovu F. Proč to tu vyhledávat? To jsem já vyhledával. Facebook, filmy online, dobré. Třeba dáme zkrátku FB. Aha! Na to tam už načetlo fotbalový klub Ostrava. Aha, tak nic no. Teď zkusíme třeba... Je můj... Počítač sledován? Tak pokud se ti do něj někdo nabourá, tak asi jo. Je můj partner ten pravý? Tak to bys měl vědět sám, ne? Je můj počítač připraven na Windows 8?
No, ono není moc všeobecně zná, ne, ono je všeobecně známo, že Windows 8 není až tak moc dobrý systém. Ale proč ne? Třeba někomu to jde v pohodě, že ano. Je můj syn autista? Pak to hodně nevím. To vůbec nevím. Já ani nevím, co to slovíčko autista znamená. No, tak zkusíme si třeba ještě něco jiného. Já třeba budeme začínat písmenkama a začnu třeba dám, já nevím, třeba na Q. Queens, Quadcore, Umbrella, dvojité V. To si nevšimněte na tomto nahoře. Wikipedie, Webgames, dobré. Dáme si třeba R. R. Ruské Vánoce, RGOJ, Rajče. No, to je hodně známé. U. Ulož to, no jasné, uTorrent, ulice. A teď si zkusíme vyhledat třeba T. Jo. Televize. Polar. Tak to nevyhledalo, to, co jsem to chtěl já vyhledat. Jo, zkusíme najít třeba nějakého youtubera, který se ale. Jako nebudu psát přímo to jméno jeho kanálu, ale jako přes jeho přezdívku, třeba napíšu Kovy. Jo, počkej, jo, Kovy, jakože oni myslí Kovy jako železo. Kovy, takhle, a ne jako Kovy jako YouTube. Ale kdyby dal videa, no tak už nám to tu naskáče všechno. Je to zna je to jasné. Zkusíme třeba dát Go. Go. No a už to tam je. Gogoman TV. TV. Gogoman TV. Ihihi. Já nevím, já bych asi tady to stopl. Nevím, vím, nebylo to až tak moc zajímavé video a doufám, že jste se aspoň trošku linku zasmáli. Pokud se vám video líbilo, dejte like, něco mi napište dolů do komentářů, anebo můžete dát i odběr. Zatím se to nějak tak seklo na té hranici 13. To je asi tím, že nevycházíme videa. Tak se mějte krásně a u dalšího videa, nazdar!